Teď je v tom moc asi nic nezbyde. Tak gulí, chtělo by to přemalit na druhý bok. Jsi vpravenej celý. Krom času nestálo nic v cestě a hrozně by mě to bavilo, protože bych se chtěla dostat třeba na porodnici a na novorozence a tak. To, co normálně jako nedělám.